Všechno jednou skončí, i povinná školní docházka. Žáci z čakovické základní školy doktora Edvarda Beneše to oslavili na plese, na který možná dlouho nezapomenou. Absolventský ples pro ně uspořádala základní škola v sále třeboradické restaurace Maximum. Toto je 11. ročník, já když jsem nastoupila na základní školu, tak byla taková tradice vždycky se loučit se žáky 9. ročníku, probíhalo to na dvoře. A protože jsem byla třídní a končil mi 9. ročník, tak mě napadlo vlastně tuto akci zahájit. Takže jsme vymysleli s kolegou, panem učitelem Řepou, že by to bylo možná mohlo být slavnostnější a dali jsme to formou plesu. Po dětském vystoupení latinskoamerických tanců přišla ta velká chvíle, na kterou deváťáci i jejich rodiče čekali. Šerpování. Jak řekl pan starosta Lochman, který při tak velké události nemohl chybět, tyhle deváťáci to už nejsou děti, ale krásné ženy a gentlemani. Myslím si, že teprve teď je čeká to opravdové, kde se budou muset prostě poprat se spoustou situací a já budu jenom doufat, že jsme na to dobře vybavili, že jsme k tomu teda přispěli a přeju jim, ať prostě projdou všemi zkouškami bez nástrah. Po šerpovaní deváťáci nezapomněli ocenit své třídní učitelky, které je tou trnitou cestou dovedly až sem. Učitelkám a jejich žákům také patřil první tanec, ale samozřejmě se nezapomnělo ani na rodiče, hlavně dojaté maminky, které jejich často o hlavu větší ratolesti vyzvali k tanci. Poté, co skončila ta nejslavnostnější část, snad každý z pánů v tom letním počasí přivítal možnost rozepnout sako a kdekdo se vytratil na zahradu nadýchnout se čerstvého vzduchu, hlavně ti čerstvě ošerpovaní deváťáci. Ti, co zůstali v sále, si zase mohli vychutnat profesionální tanečníky v akci, nejdřív společenské tance. A pak také něco modernějšího, Electric Boogie v podání nikoho menšího než mistrů světa v tomhle tanečním stylu, Martina Pořízka a Adama Chaloupky, kteří nejenže předvedli pořádnou show, ale zapojili i vybrané publikum, beze zbytku talentované, 2 žáky a 1 dospěláka, kterým nebyl nikdo jiný než starosta Čakovic Alexandr Lochman.